Bald. Hezky, pojď, dobře, výborně. Dobře. Zakužel. Pojď. Tak, proudnice. Pojď. Dobrý. Dobře, pojď. Jednou tam, jednou zpátky. Pojď, hop. Dobře, pojď, zpátky. Pojď, jedu, pojď, dobře. Za tam, za to. Pojď. Pojď, minuta, pojď. Pojď, máš dobrý čas. Dobře. Tak a pojď a přijdej trochu, pojď. Pojď, dobře to jde. Pojď, půlka, výborně. Pojď. Pojď, 3 metry, pojď, dva, pojď, metr. Metr je dobrý a pojď. Dejchej, pojď. Dobře, a pojď a po dvou. Pojď, co zábradlí a pojď po dvou, tak. Přidej, pojď. Pojď zase po dvou, pojď. Pojď, přidej, pojď. Zaver, Radko, pojď. Tak a pojď. Pojď, jedu, pojď. Hezky, pojď. Pojď, ještě jednou za úzel. Tak a šup dolů. Pojď. Hezky, pojď. Pojď, rozbal to, pojď. Pojď. Pojď 2,5 minuty, pojď. Pojď, rozbíjí to, výborně. Pojď zpátky, pojď, zaber, pojď. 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 Tak a do síla, pojď. Hezky. 2 minuty 46, 95. Dobrý.